Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 6, strana 1, cvičení 1. přečteme si zadání. Napiš. Co budeme psát? Budeme psát číslici 6, jak? Začneme nahoře. Začneme jako kdybychom chtěli psát nulu, ale tady si to rozmyslíme a zakulatíme bříško. Tady se nezastavíme, ještě to napojíme. Takže ještě jednou, jako kdybychom psali nulu, ale poloviční kulaté bříško. Ještě jednou a jdeme hledat šestku na hodinách. Ručičkové hodiny. Velká ručička nám ukazuje nahoru, čili ukazuje celé hodiny. Malá ručička ukazuje na šestku. Tu jsme se teďka naučili psát. Takže na těchto. Ručičkových hodinách je 6 hodin. Digitální hodiny ukazují také celé hodiny. To poznáme podle toho, že tady v té druhé části za těmi dvěmi tečkami jsou dvě nuly. A tady je šestka. Takže ukazují také celou hodinu celých 6 hodin. 6 hodin, 6 hodin. Tak, tím jsme si představili, jak se píše. Číslice 6 a ukázali jsme si na hodinách, na kterých je 6 hodin.